Co to? Ani nemusí už ho. Na
sedmistrunou, bezprašcovou, úplně analogovou basu Radim Baťovčí. Na bicí nástroje, kromě Majka, který hraje právě analogový mic, který teď hraje, tak úplně analogový Roman Horák. Dále zcela analogová na jeden saxofon, druhý saxofon, příčnou flétnu Gávina Brabcová. Já jsem Břeťa, taky úplně analogový. A děkujeme, přejeme příjemný večer. Já myslím, že bude skvělý, už se těšíme na Honzu a Juru a bude to skvělé, určitě. A ještě bych to chtěl věnovat Davidovi a ten se někde ztratil, protože toho má moc, jedna kapela nemusí. Ne, je tu, Davide, toto je pro tebe, jo? Čau.